papírově jeden z těch zajímavějších zápasů, ne ale ten nejzajímavější by mohl být mezi Sampy a mezi Esubou, protože oba dva týmy hrají velmi dobře a Esuba je zatím neporažena, takže znovu vstupuje i do tohoto duelu jako favorit. Nemá dvoj TV, mal by sme ísť. Du. Tam jedno kočko. Dobre, môžeme. Ja to môžem potankovať, mám dvoj TV. No poď. Ok, ja dám, nice. Ja musím dať to. Ok, ja to ulti. Stonu. Ok, první target. Leona. Ok. Leona. Dobrý. Já budu portit, jo, z báze za 8 sekund. 8 sekund vám můžu portit. Já tam budu. OK, furt, jděte. 3 sekundy. Já mám stopwatch, když zabijem. Porti Wukong, nemá Jirko. Jsem tady, můžem to vyhrát. Můžem slovo, jo. Nemá ani flash ještě, hej, ani flash, ani Jirko. Stonu, to je Shadow tady. OK, to bys chtěl mali mať. OK, nice. Berm turret. Máme turret, už přečete. OK, flash Wukong. Já se nemůžu hýbat. Jsem dead. Nemají účka. Máme turret, to je OK, tam je dobrý. Dobrý. Dobrá, 4 a 4. Já mě flashoval, mi Wukong. Já Wukong flash. Yep. Indian jsme breakli ten. Budeš tam mít Leonu, jo? Budeš tam mít Leonu na tom jedu. A dobrý, ona je ztracená. Oh my god, random! Oh. OK. Dajte vardu nějakou. Hrajte to s rangem. To je dobré. To vyhráme, no. Můžeme Orianu? Dá se Oriana? Kazik strašně flashoval. Ona flashne. Mám řík. Můžeme chasovat, trener? Určitě. Dali obě dva flash. Vidíme, Kazik se byl tady. OK, chceme zjít celou kontrolu. Vidím. Možná dobrý, jde dobře, dobrý. Mám dobrý flank, tady můžeme fightit, to bude v pohodě. Kolem se. Hodíš? Yep, go. OK. Potřebuji help? No, tak jsme tu. Je pojem, jdem. Já se na to. A Jorian vzal tipy. To lidi, já můžu zabít Eldra, když to zmutat. Guys, Ondra to vyfajtí. Jsem dead, ale nemá flash as real. No tak to není penta, lebo tento hacel mi ujde. A tento má zabíjet. Já zabiju Eldra, je fajn. To vyfajtíš, neboj se, on nemá damage. Snažím se. Ezreal nemá flash, bro. Ezreal no flash. Ty děláš takhle Eldra, jo? Dávám si, no tady k snídaní. Až si k snídaní, parádička. Nekrytněm? Tak mám milion krytu. Kouká, ale nemůže. Ježíš, pozor! Tak to je penta. Chlape, to tady ale jako vyvádíš. Ty jsi blbec. Ale byl to highlight play tohle. Hele, Azir je blbec. To je strašný blbeček. No tak to je ale prehraté toto. Pomoc, prosím. 5 sekund a já zabijem všetkých vo fontáně. No to by se jedná, jak bych penta. Nenduj to. Please, nie.